Před lety jsem tě málem navždy ztratil. Teď už nás žádná kletba nerozdělí. Vezmeš si mne? Ano. Paní, nesu vám novinu. Opovaž se mi pokazit ráno. Filip mne požádal o ruku. Ne. Nežádám souhlas. To ani já. Láska nemusí končit šťastně, stvůřičko. Věř mi, přesvědčíme tě o opaku. Je obdivuhodné, jak si potlačila svou přirozenost a tuto dívku vychovala, ale nyní konečně pozná skutečnou mateřskou lásku. Ode dneška se Růženka stane mou dcerou. Žádné spojenectví nebude, ani svatba! Co to děláš? Odcházíme domů. Růženko! Disney uvede. Zloba je ohrožením pro všechny, ale my tě ochráníme. Vida, vida. Již brzy. Opatrnosti není nikdy na zbyt. Se vydejte. Za hranice pohádek. Kvatřička! Tohle nejsi ty. Tak to mě ještě neznáš. Zloba, královna všeho zlého. Pověz, co se stalo? Byl tam s ní ještě někdo? Léta ses starala o lidskou bytost. Teď se musíš postarat o svůj lid. Již brzy v kinech.